Takže vítám vás tady u hry Mafia 2. Samozřejmě hru jsem nikdy nehrál. Nehrál, fakt ne. Dáme si to na střední obtížnost. Ne, to nic tam nebylo. No, samozřejmě ten, kdo chce od života příliš to 2K Games and 2K Check to nechci. And 2K dárek. Mafia 2. To je počasí. To je počasíčko. To je počasí. Úplně super počasí to je. Aspoň napájíš elektřinu a takový zmetka tam zapět. Jmenuji se Vito Scaletta. Jak ti mám říkat, Vito Raketa? Narodil jsem se na Sicílii 1925. Nebo Výtvor Skeleton. Ten prcek, to jsem já. Pěkná holčička. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. To ještě, že tak. Až na to, že jsme to měli tvrdý. Tvrdá A že se táta jednou rozhodl, zem, že je na čase se odstěhovat. A to je na čase. Výtvore. Pryč ze Sicílie. Přes moře. To oceán. Začít nový život. V Americe. No, vem toho kida. Tady ten typek. On měl peníze. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. krása. V Itálii, tam si žral pizzu a pil špagetovou máčku. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme Jste měli bydleli v bydlet. zemi. Týpek s kloboučkem. Americký sen. Myška. Ne, Byla to mísa. noční můra. No, Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. tak jak dopadl. Byla to strašná Počkej, dřina. spoiler. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Tak peněz. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. Chudínku. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou, nemáme na to celou noc. Joea? Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, Ty tudy! proč jdeš na tu píšťalu? Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajsle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce. A armáda No, ty potřebovala chytrej, na ne? invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Stejně se tam podívat. Počkej, spoiler. Kapitola 1. Domovina. To je ta nejnovější mafie. Sicílie, červen 1943. Operace Husky. Přidělili mě k 504. Jak to parašutistice. budete chodit po 4. 11. července kekat měli náš a oddíl žrát shodit na psí jižním pobřeží konzervy. Sicílie, ale trefil nás flak a Proč museli tam to jsme všichni vyskočit míš? hluboko za nepřátelskýma liniemi. Ale A jsme hluboko? přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Ten týpek, který ho chtějí zabít. Ježíš, to je melounu. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Nesmíš se usmát tobě.
Hajzle. Fajn, skeleto! Střílej! Dobrý, mají to. Musíme vyčistit ty balkóny, vole! Zabijte nás Střílej. pískem! Kdy? Ustupuju! Přesunem se! Víš to do Temně! hodinky, že? Nemáš nějakou zbraň? Co nějakou Do zbraň? prdele, pozor! Pozor, skeleto! Kurva! Les hore. Přežu! A já! Ammaciarsi, resta a fare prigioniere prima che arriva l'esercito. Desátníku! Dej tu zbraň. Chlapíka, že jsem to další vojáci. Super! Fajn! Ty a Williams sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo Ale udrží měl- bouchač. Skeleto, sem! Já můžu prostřelit, to je nahoru. Hej, skeleto! Au! Hajzle. Mě střílí. No, já to nechci. Fajn, dělat. skeleto! Allora, Střílej! traditori! Musíme vyčistit ty balkóny, vole! Zabijte nás pískem! Když to koupím. A máš do Ustupuju! švů. Přesunem se! Ke mně! Nemáš nějaký tu zadačku? Ty nemáš zbraně. Ty jsi trapnej. Do prdele, pozor! Sem, skeleto! Kurva! Já tam Přežu! chci A já! Ammaciarsi, resta a fare Hajzle. prigioniere prima che arriva l'esercito. Jaký makarony? Chlapíka, že jsem další vojáci. Super! Já si stojím za Ty a názorem, že Williams pizza je sundejte jedině ten s kulomet. ananasem. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Skeleto, sem! Proč máš Tomíka a já jenom nějakou trapnou zbraň? Dopo, Pinchiulu! Tudy to nepůjde. Tudy to nepůjde, no to si zjistil hodně brzo. Au, Našli kulomet! nejde. Nestřílej po mně, já chci mír. Tady postřílej, mi šmejdi. Bo já jsem nejázel zrana. Vidím, že ta budova se nezbor. Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se No, přestaň jsem valet na skoro. prdeli a pohyb! Vemte si, co unesete. No, vemte Další si, co šanci unese, jak prosím já vyberu nebude. celý sklad. prdele. To nechci říkat. Tady vyrejdím celou zbrojnici. Samozřejmě, protože... Proč ne? Co tohle? Na schodě. Hele, makaroni, Jo. to je pro vás. Bez urážky. Jo. Mám tady pro tebe volověnej dáreček. Jo, já Hej, mám pro tebe děvko. železnej. Vězně musí mít Uccidete gli sem hned za ostaggi! tebou. Za tebou! Vyčistíme druhý hajzle. patro. Mám ho. Skeleto, jdeš první. No lidi. Arrenditi, o gli faccio saltare il cervello. A go zabij! On prostě odpad. Nemáš do šulínka. A co ty vole, tě chce rozvázat? Au. To bolí. No, tak asi budeme muset tudy. Les. Jdem na to. Tady je. Koho to kurva zajímá? To jsou kurvy. Snad dělám. Jak chceš, debile. To mluví na mě. Si Na beru tomhle balkóně osobně. to nepůjde. Polez, vrátíme se dovnitř. To máš za to, že jsi mi řekl. Debíle. Vlez dovnitř, skeleto. A udrivačci! Já si trezu vybrat. Montaro, non forci! Počkej, já to nastavím postřím. Ty ne tady postřím, ty si měli střelnou hlavou mužkou. Tady někdo vypadá špekounek, tady někdo cevičí. Se dostane tu postřím. Ani tam nedostane. Hej. Počkej, tady je nějaký dělíčko. Já chci rozbít. Proč to nemůžu rozbít? No, to je tvoje chyba. Ammazzare tutti i kid di cacciuà. Cosa state parlando? Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Tam je ten Thompson, neber mi ten Thompson.
to je, vidíte, bulldozer. Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un'offerta da fare. Ma è davvero Don Calò? Guerra è finita. Cacetto, un congedo quando si maritava come cucina. Venuti all'imperare. Ma chi è quello? Lo conoscete? Amici, no. Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo È d'onore. uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo? Psa. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Než Don to Calò, moc hlava tristní, Sicílie. že? Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. A chtěli se srabovat. Proč? Protože jim to řekl. Ukládání kapitulace vají, no a tady se jaký uloží dnešní záběr, protože končíme s tímhletím videem. Takže tady to přeskočím. Tak tady to je Empire Base. Takže mějte. Tak čau.